Děkuji za slovo. No konečně, chce se mi říct, jednak teda v posledních dnech už jsem se tohle okamžiku a dalšího okamžiku, který nastane asi za 2 hodiny, tak nemohl dočkat. A druhá věc, se kterou bych se chtěl svěřit, že teda v posledních víc než 5 letech, tak jsem až příliš často slýchal od svých známých sousedů a příbuzných, kdy už teda konečně budu tím docentem. Tak teď k tomu je jistý prostor, byť jak teda říkal, pardon, byť jak říkal... Daj-li mě, anebo ne, daj-li. Byť jak říkal Petr, já nevím pořád, jestli mi dají tu medaili teda nakonec, ale to se ukáže až v dalším průběhu habilitačního řízení. A... Takže si člověk říká, jestli dneska je vlastně vhodná příležitost to oslavit teda po té přednášce, jak máme teda v plánu. Ale já si vlastně říkám, že to je právě ta ideální příležitost. Ještě nevíme, jak to ta komise vyhodnotí, a tak se můžeme radovat jako za každých okolností teda. Tak, já jsem trošku změnil pořadí, tak tady poslal jsem kolovat teda svou habilitační práci, která v originále je v angličtině. Jo? Takže tady na té webové stránce nebo tady pod tím odkazem, tak najdete toto. To je oficiální verze a já jsem kromě toho ještě vydal takový samizdat v češtině. Je to samizdat, tak prosím vás, kdybyste tam hledali typografické chyby a tak, nehledejte je, jsou tam. Jo? To je jistá věc. A... Postupem času z toho českého textu bychom chtěli vydat knížku u Akademie. Pokud dnešní moje přednáška bude příliš nesrozumitelná, ta práce vám bude připadat příliš obsažná, tak doporučuji, kdo ještě neviděl, tady ten dokumentární film Tajemné louky v Karpatech na 27 minutách, je tam, řekl bych, moc hezky shrnuto a v obraze podáno do značné míry to, o čem tady dneska budu mluvit, byť přece jenom v trochu větším detailu. Tak, vlastně už přeskočíme. A komise vybrala ze 3 navržených témat, to téma paleoekologické, ale ta moje habilitační práce vlastně má 3 takové části. Jedna je paleoekologická, jedna je vlastně vegetační, je o variabilitě a rozšíření těch perikarpatských lesostepních luk. A ještě je tam 3. část věnovaná extrémní druhové bohatosti, jakožto vlastnosti téhle vegetace, o které bude ještě v zápětí řeč. Takže byť většinu dnešní přednášky budu věnovat té holocenní historii, tak na začátek bych teda zmínil i ty další aspekty té naší vegetace. Takže co to vlastně jsou ty perikarpatské lesostepní louky? Tak obrazem se to dá ilustrovat takhle nějak. Všichni to znáte, nebo většina z vás to zná z Bílých Karpat, a Národní přírodní rezervace Čertorie, v jihozápadní části Bílých Karpat, na moravské straně, takovéhle krásné louky s roztroušenými duby, ale vždycky nemusí vypadat takhle, můžou vypadat třeba takhle. To je lokalita Kasova hora na západní Ukrajině. A vidíte, že to jsou nějaké květnaté, pestré, barevné louky, které jsou druhově bohaté. Pokud bychom měli nějak charakterizovat jejich druhové složení, tak fytocenologové by to asi shrnuli jednoduše, že to jádro toho druhového složení je fytocenologická asociace Brachyporiopinnaty molinietum arundinaceae, která byla popsána v roce 1939 z Bílých Karpat. No a vlastně donedávna jsme se domnívali, že tahle asociace, tenhle vegetační typ, že je opravdu rozšířený jenom v těch Bílých Karpatech. Ještě vlastně ve vegetačním přehledu České republiky z roku 2007, tak tam je udáváno rozšíření v Bílých Karpatech. No ale v těch vlastně posledních 15 letech se začalo ukazovat, že vlastně velmi podobná vegetace, až překvapivě podobná, je rozšířena v širokém perikarpatském prostoru. A vlastně to, co vidíte na téhleté mapce vlevo dole, tak to jsou lokality té asociace Brachypodium molinietum, tak jak ji chápeme dnes. To je v pojetí Wolfganga
Wilnera a kolektivu autorů. To je studie, kde já jsem byl druhým autorem, a která v roce 2019 vlastně shrnula proměnlivost širokolistých, suchých, stepních trávníků v celé střední a východní Evropě. Bylo to publikováno v časopise Preslia a byla to opravdu takový nový pohled na tu vegetaci celé té střední a východní Evropy, a konkrétně teda tu vegetaci lesostepní. No, takže to je důvod, proč my nazýváme dnes ty louky perikarpatské, že se nacházejí v celé té široké karpatské oblasti, nikoli v horách, ale většinou na jejich periferii, na přechodu do nějakých lesostepních nížin. No a tady jsou shrnuty charakteristické druhy téhle vegetace, takže jenom krátce, ostřice horská, válečka prapořitá, škarda ukousnutá, mochna bílá, plicník měkký, pcháč panonský a tak dále. Takže typické druhy širokolistých suchých trávníků, nějakých lesních lemů nebo světlých teplomilných lesů. Tak, co je dál charakteristické pro ty perikarpatské lesostepní louky, je, že se v nich míchají druhy různých stanovištních nároků. Jsou to druhy suchých trávníků, mohli bychom říct stepní druhy, jsou to mezofilní luční druhy, ale jsou to i druhy společné právě s nějakými těmi teplomilnými doubravami. To jsem se pokusil vlastně graficky ilustrovat na tomhle grafu vpravo, kdy ta naše centrální asociace je teda uprostřed, a vlastně ty jednotlivé barvičky reprezentují jednotlivé ekologické skupiny druhů. Takže čím je to barevně pestřejší, tak tím víc ekologických skupin druhů tam roste pohromadě. Takže oranžově jsou nějaké druhy širokolistých suchých trávníků, tady teplomilných lesů, modře a žlutě jsou druhy mezofilních a vlhkých luk a tak dále. A když to srovnáte vlastně s nejpodobnějšími asociacemi, tak většinou těch barviček je tam míň, prostě tahle asociace vyčnívá tou ekologickou pestrostí. Tak, další z charakteristických vlastností je, že v tyhle louky jsou velmi bohaté na různé vzácné druhy. A to vzácné druhy vlastně z různých ekologických a geografických skupin. Že známé bělokarpatské louky jsou známé velkým bohatstvím orchidejí, čili druhů, které z naší přírody hodně ustupují, třeba tady ta hlavenka horská. No, nebo jiná orchidej, tořič muchonosný, který jsme na Ukrajině znovu objevili po 100 letech v rámci našeho výzkumu. Nebo hořce, taky druhy, které hodně ustupují, zejména v důsledku změn hospodaření na loukách, to je jako tenhle ten hořec hořepník. A pak jsou to druhy biogeograficky významné, které jsou tady třeba na okraji areálu v té střední Evropě, nebo tady mají izolované lokality. O tom ještě bude podrobněji řeč dál. Tak, a vlastnost, kterou zase většina z vás zná, tyhle druhy jsou strašně druhově bohaté. Tyhle louky jsou strašně druhově bohaté. Vlastně je to na té škále, na které pracujeme my fitocenologové, to znamená ten vegetační snímek 4x4 metry, 5x5 metrů, tak na téhle škále je to druhově nejbohatší vegetace na světě. Samozřejmě těžko se to srovnává s nějakými tropickými pralesy, protože tam se na tu plochu toho fitocenologického snímku se vejde třeba jako jeden strom. Že jo? Takže to je trochu i geometrická záležitost. Nicméně i tak je to mimořádné, samozřejmě travinné ekosystémy máme různě na planetě a na téhle škále metrů čtverečních, desítek metrů čtverečních, ty naše louky jsou skutečně podle současných poznatků nejbohatší na světě. Já tady mám ty tři oblasti, které jsou podle našich zjištění z posledních 15 let nejbohatší. Na třetím místě Bílé Karpaty, lokalita Porážky, 113 druhů na 16 metrů čtverečních. Hezkou stříbrnou medaili získávají tady sené louky u Klužev a na celé Klužuluj, 118 druhů. A na prvním místě na západní Ukrajině u města Černovice, nikoli na Černovické terase, teda 119 druhů na 16 metrů čtverečních. A tady máme srovnané různé oblasti výskytu těch našich luk v celé té perikarpatské zóně.
A podívejte se, je zajímavé, že tyhle ty tři lokality vlastně vyčnívají na ty ostatní. Byť i ty ostatní jsou velmi druhově bohaté, jo? Těch 90 nebo 80 druhů na 16 metrů čtverečních, to je fakt hodně. Tady si to můžete srovnat s průměrnou druhovou bohatostí těch širokolistých suchých trávníků v Evropě. Jo? To je 38 druhů, takže to je několikanásobek. Takže to je skutečně fenomén, kterému potřebujeme lépe rozumět, který nám může něco prozradit o zákonitostech koexistence druhů rostlin. No a tyhle louky jsou teda tradičně využívány zejména pro produkci sena, pro senařství, což je teda nějaký způsob obživy, který zaniká v posledních desetiletích, a myslím si, že je to i úžasný kulturní fenomén, zejména u nás v Bílých Karpatech, v oblasti Horňácka. Vlastně je úžasná koincidence té velké druhové diverzity, té biodiverzity a kulturní diverzity, tak jak je zachycená třeba na obrazech Joží Úprky, kde to máme pěkně pohromadě, jo, Lacerpicium latifolium tady, nebo tady Tanacetum corymbosum nebo Cerzium panonicum na fotografiích Ferdinanda Bučiny. Mám tady knížku, můžu potom po přednášce u piva se na to můžem podívat. Tak jo, takže to byl takový krátký úvod, co to vlastně jsou, ty perikarpatské lesostepní louky. A teď, proč se zabývat jejich historií? Tak já se jednak domnívám, že historii se máme zabývat prostě proto, že nějaká je a že ji máme prozkoumat. Jsme vědci, jsme zvědaví, chceme věcem přijít na kloub, takže prostě proto. A druhá věc, proč zkoumat jejich historii, že vlastně ta historie, ten vývoj kontingentní vlastně může být klíčem k vysvětlení některých specifických vlastností těchto luk. Takže například toho jejich specifického druhového složení, anebo té jejich velké druhové bohatosti skrze nějaký druhový fond celé té krajiny. No a druhový fond celé krajiny, ten se utváří na časových škálách stovek tisíců let prostřednictvím procesů, jako je migrace druhů, jako je jejich refugiální přežívání a podobně. A to už jsou vlastně otázky, kterým se věnuje paleoekologie, a proto nás zajímá tady ta holocénní časová škála. Holocén, postglaciální historie období po skončení doby ledové, posledních 12 tisíc let. Tak, pojďme na to. Takže noříme se nejen do historie těch luk, ale pro začátek se ponoříme i do historie bádání o historii těchto luk. A nejstarší, co se mi podařilo dohledat, je teda práce známého středoevropského botanika Ferdinanda Schura, který se narodil v Královci, působil na různých místech ve střední Evropě, ve Vídni třeba, a taky působil v rumunské Transylvánii, tehdy Sedmihradsko, součást rakouského císařství. A on byl nejen botanik, teda, ale zároveň byl lékárník a taky vlastně chemik. A on v tehdejším Hermannstadtu v Sibiu měl chemičku, produkoval tam kyselinu sírovou. No ale zároveň teda byl botanik a Karel II. Ze Schwarzenberka, pradědeček našeho Karla VII. Ze Schwarzenberka, kteří spolu teď spočívají na Orlíku v rodinné hrobce, tak ten teda na státní útraty teda vyslal Ferdinanda Schura na botanickou okružní jízdu po Sedmihradsku v roce 1853, kdy ten Karel ze Schwarzenberka tam byl vlastně správcem. A v roce 59, kdy už Schur opustil Transylvánii a byl ve Vídni, tak vlastně byly výsledky publikovány téhle textové shrnutí té jeho práce. No a Schur teda působil, jak říkám, v Transylvánii, tady v té oblasti v oblouku Karpat, a na těch klužských loukách, o kterých už tady byla řeč, že tam ty mají tu stříbrnou medaili teda, jo, za tu druhovou bohatost. My jsme tam byli v roce 2016 a později, jsou to takovéhle krásné barevné louky, podobné těm bělokarpatským, na obrovské rozloze, jak vidíte, desítky hektarů. No, a co on o nich soudil, ten Schur teda, když je navštívil toho 13. července 1853?
Cenné louky jsou luční krajina beze stromů, musím však pochybovat o tom, že byly původně nezalesněné, tak jako jsou nyní, podobně jako v případě Transylvánské pláně. Takže celá ta Transylvánská pláň odlesněná, skoro tam není strom, jen v okolí vesnic, tak on teda soudí, že ty stromy byly vykáceny, aby se získalo více prostoru pro pastviny. Což dává smysl, protože klima tam je lesní, takže proč by ne? Nicméně bylo to předmětem diskuzí, sporů, a to dokonce s editorem vlastně té práce, která byla, jak jsem říkal, vydaná až po Šurově odchodu do Vídně. Takže tenhle jiný významný transylvánský botanik Michael Fus, tak on v tom textu Šurově vlastně dělal různé poznámky dnešního hlediska, jako je nekorektní chování editorské. A tady u toho tvrzení teda měl poznámku, s tímto tvrzením autora by sotva kdo souhlasil. A tak to bylo vytištěno teda, jo. Takže vidíte, že jako už tehdy teda se o tohle přeli, protože zároveň na těch loukách, že jsou druhově bohaté, roste tam řada vzácných druhů, které široko daleko nerostou, a že by tam teda vznikly novodobě po vykácení lesa, to se Fusovi a řadě dalších nezdálo. Takže tu máme nějaký spor. Jo, podívejte, jak ten Fus jako vrhá ty jedovaté pohledy na toho Šura. No. To vypadá, že se nechal vyfotit vyloženě v nějaké takové situaci. Že jo. No, takže máme tu spor, který vlastně sledujeme v botanické literatuře dlouhodobě. A ten se nazývá stepní otázka, nebo Stepnfrage, Stepnoj, Vapros. Anglicky moc ne, ti to tolik neřešili na tom západě. To se řešilo spíš ve střední a východní Evropě. To je stará otázka, která se řešila už před Šurem, třeba Palas, když cestoval po Rusku, tak přemýšlel, jakého původu jsou tamní stepy s tou specifickou florou a faunou. No, takže v tom 19. století to byla otázka, kde se vůbec vzaly ty stepní druhy ve střední východní Evropě. A pak v roce 1901 německý botanik Robert Gradmann tak vlastně formuloval tuhle stepní otázku způsobem, tak vlastně, který je do dneška relevantní. A to jsem se pokusil vlastně graficky znázornit tady na těch dvou obrázcích, vlastně jsou to takové dva scénáře holocénního vývoje vegetace, v tomhle případě teda ve střední Evropě. A ten scénář 1 je takový, že ve starším holocénu, kdy klima ještě bylo kontinentální, suché, čili příznivé pro přežívání stepní vegetace, tak tady byla přirozeně nějaká lesostepní mozaika. Ve středním holocénu, kdy se klima zvlhčilo, tak krajina zarostla lesem. No a pak v mladším holocénu směrem k současnosti přišli lidé, krajinu odlesnili, no a to vzniklo nějaké sekundární bezlesí a do něj se postupně rozšířily ty nelesní druhy. Takže to bezlesí a ty druhy jsou tady druhotně a původem jsou z nějaké migrace, maximálně mohly přežít na nějakých extrémních stanovištích, jako jsou skály, sutě, mokřady, písčiny a podobně. No. A to je teda scénář, se kterým teda, který Gradmann předestřel v té své studii z roku 1901, ale nesouhlasil s ním a předestřel teda alternativní scénář, že vlastně ve středním holocénu navzdory tomu lesnímu klimatu tady byla nějaká kontinuita bezlesí a ty stepní a další nelesní druhy vlastně mohly přežít až do současnosti. A proč, jak je to možné, když to klima bylo vlhké a příznivé pro ty lesy? Gradmann přišel s hypotézou, že to bylo vlivem člověka. Prvního zemědělce, neolitika, který sem přišel někdy, že jo, dneska si říkáme někdy před těmi 7,5 tisíci lety do střední Evropy a vlastně udržoval tady to staré bezlesí a tak umožnil přežít těm stepním druhům do současnosti. Gradmann nebyl jen botanik, on byl geograf a on si právě všiml vlastně té prostorové koincidence mezi výskytem stepních druhů ve střední Evropě a oblastmi výskytu, nebo oblastmi, starými sídelními oblastmi, čili oblastmi, které člověk zemědělec osídlil záhy někdy před těmi 7 tisíci lety. A tvrdil díky tomu, tady ty druhy vlastně přežily do dneška. Takže máme dva scénáře, tady nějaký diskontinuální vývoj a kontinuální vývoj. Ta Gradmannova hypotéza byla hodně kritizována v první polovině 20. století,
Tixen, Berch, další postavy. Dokonce v dnešní době na německé Wikipedii najdete, že byla dávno byla vlastně falzifikována, dávno byla zavržena a není platná. Jo? Což si nemyslí všichni. Takže my ten případ těch perikarpatských lesostepních luk můžeme chápat v tomhle kontextu teda. Že můžeme se ptát, zda tady ty nelesní druhy přežily dlouhodobě, nebo se museli znovu rozšířit. A ty Bílé Karpaty jsou ještě zvláštní navíc tím, že jsou velmi srážkově bohaté, nebo relativně srážkově bohaté, na rozdíl od jiných lesostepních oblastí. Takže by ten les tady se měl snadno rozšířit a zarůst ty stepy. No. A už se blížíme k současnosti v tomhle historickém přehledu. Tady bych chtěl ilustrovat, že tenhle spor o to přežívání nelesních druhů, takže se vlastně táhne do dneška, táhl do nedávna. Tihle klasici naší paleoekologie, Vojen Ložek a manželé Rybníčkovi, tak ti na to měli naprosto vlastně odlišný názor. Vojen Ložek tvrdí, že stepní louky a pastviny v jeho západní části Bílých Karpat mají přímou návaznost na černozemní stepy staršího holocénu, jejichž zalesnění zabránil příchod neolitických rolníků a pastevců. Takže tam naprosto slyšíme toho Gradmana, že jo, úplně vlastně slovo od slova, dá se říct. Oproti tomu manželé Rybníčkovi, kteří učili nás paleoekologii, tak ti říkali, kolonizace podhůří a údolí Bílých Karpat začala nejdříve v raném středověku před asi 800 lety a pak teda vznikaly ty louky a pastviny na základě nějaké paleoekologické rekonstrukce, kterou v tom území provedli. Takže spor trvá. No, a jak se to vyvíjelo dál? Pak do toho vstoupil tenhle pozapomenutý mladík a ve své disertační práci Vegetace subkontinentálních doubrav ve střední a východní Evropě, publikované v roce 2007, o těch bělokarpatských loukách tvrdil, že výskyt nějakých vzácných druhů, které jsou tady vyjmenované, dokládá reliktní charakter bělokarpatských luk v dlouhodobé holocenní perspektivě, jak o tom mluví Ložek. Jo? A on teda nejen, že teda jako podpořil vlastně tenhle Ložkův pohled na věc, na tu reliktnost, na tu kontinuitu, ale vlastně i upozornil na možný zdroj těch druhů, které tam přežívají v těch Bílých Karpatech a to vlastně v souvislosti s výzkumem, který probíhal v té době tady pod vedením Milana Chytrého, to byly ty cesty na Ural a na Sibiř, tak přišel teda s hypotézou, že vlastně to druhové složení charakteristické těch bělokarpatských luk a subkontinentálních doubrav ve střední Evropě, které jsou jim podobné, takže je vlastně zděděné ze staroholocénních lesů březoborových, jejichž analogií jsou právě hemiboreální lesy jižního Uralu a jižní Sibiře. No, tak co se dá dělat s takovouhle hypotézou? Měla by se nějak testovat prostřednictvím paleoekologické rekonstrukce a protože teda jsem to já, teda musím to přiznat, teda v té době jsme hodně už se začali kamarádit a spolupracovat s manželi Hájkovými a s Michalem Horsákem, kteří měli zkušenosti s paleoekologickou rekonstrukcí a začínali vlastně přebírat tu štafetu od manželů Rybníčkových, tak jsme se do toho pustili. Takže jakým způsobem jsme tu hypotézu testovali? Takže teď tady vyjmenuju vlastně ty jednotlivé způsoby, jak jsme se na to dívali vlastně prostřednictvím různých proxy proměných, jak jsme se dívali do té minulosti. Takže za prvé klasická paleoekologická rekonstrukce s využitím nějakých stratifikovaných sedimentů, typicky nějaké rašeliny nebo nějakých pěnovců. Takže tam jsme dělali analýzu fosilního pilu, mikrouhlíků, makrozbytků rostlin, schránek měkýšů, také geochemickou analýzu sedimentů. A publikovali jsme z toho tady ty čtyři studie, kde se hodně autorsky teda podíleli nebo vedli je manželé Hájkovi. V roce 2011 to byla studie o Bílých Karpatech. V Bílých Karpatech, že jo, bychom potřebovali testovat holocenní kontinuitu a na to bychom potřebovali nějaký sediment, který vlastně má ten archiv přes celý ten holocén, ale v Bílých Karpatech takovéhle sedimenty moc nejsou. No. Takže my jsme vždycky našli nějaký sediment, který pokrýval jen nějaké období.
Takže kolem přelomu letopočtu z tohohle, když jsme měli sediment, tak podle téhle studie už tam byla nějaká otevřená krajina. Takže na základě téhle studie se dá říct, že ta představa manželů Rybníčkových, že to bylo odlesněno až ve středověku, že nesedí teda. Potom další studie se věnovala hlavně severovýchodní části Bílých Karpat. Tam sice byl hezky zachycený celý holocén, ale na tom severovýchodě zase ty lesostepní trávníky tak bohaté nejsou. Jo, takže to byl takový jako nepřímý důkaz. No, potom to je další studie, zase sediment, který zasahoval jenom do období stěhování národů a středověku, takže jen posledních nějakých 1500 let. Zase jsme tam viděli, že tam to bezlesí bylo v té době, ale potřebovali bychom jít hlouběji do minulosti. No a když jsme měli nějaký pořádný sediment, tak to zase nebylo v těch Bílých Karpatech. Takže na západní Ukrajině, nicméně to byla krajina, kde se vyskytovaly ty perikarpatské lesostepní louky. Byla to odpovídající, vlastně druhovým složením odpovídající vegetace, tak tam se nám na základě analýzy dvou profilů, Pukiv, Junaškiv, ve spolupráci taky zase s Liborem Petrem, s Michalem Horsákem, Peťou Hájkovou, tak se nám podařilo prokázat kontinuitu vývoje. Takže to už byla taková první vlaštovka, která vlastně podporovala ten náš výklad historie. Ale chtěli jsme se dozvědět víc o Bílých Karpatech. Tady jsme měli k dispozici teda Ložkovy analýzy, Ložkovy sběry, které byly velmi dobře zadokumentované, takže my vlastně ve spolupráci s Michalem Horsákem jsme se znovu vrátili k tomu materiálu Ložkovu z Bílých Karpat. Takže my jsme měli vlastně ty ulity těch šneků, které Ložek tam našel během těch svých výzkumů v 90. a 0. letech a my jsme je mohli vlastně přímo radiouhlíkově datovat, protože ty ulity jsou z uhličitanu vápenatého, dají se datovat radiouhlíkovou metodou. No ale bohužel teda ty výsledky v tomhle případě vlastně neodpovídaly té naší hypotéze, protože vlastně veškeré ulity stepních šneků, které jsme měli od toho Ložka, tak ty byly buď staré příliš ze staršího holocénu, nebo naopak příliš mladé ze středověku a dál. A pokud jsme měli nějaké ulity ze středního holocénu z toho kritického období pro přežívání lesostepních druhů, tak ty byly lesní. Takže by se dalo říct, že ten Ložkův materiál, v základě kterého on udělal interpretace, jakoby, ke kterým my se hlásíme, tak ale vlastně nepodporuje tyhle interpretace. Jo? Takže je to něco, na čem je potřeba dál bádat. No, takhle to vypadá teda v praxi, ta paleokologická práce, takže odběr sedimentů na rašeliništi Pukiv nebo slatiništi Pukiv. Tam je úžasné na té západní Ukrajině, že máte vedle sebe ta hluboká rašeliniště, kde můžete odebrat ten sedimentární záznam, jo, vidíte, 5 metrů. A hned u toho jsou ty krásné stepy. Jo, tady lokalita Čortova hora, na jižním svahu suché trávníky, kavily, na severním svahu louky bělokarpatského typu. No, pak to odeberete teda, takže tady máte nějaký ten sediment. No a pak, když se ten sediment rozebere, tak se tam nacházejí takovéhle krásné věci. Někde ve 4,5 metrech máte glaciální relikty, jako meziatrikové, teda říkám to dobře, Peťo, je to ona. Jo. A tady, pokud se nepletu, tak vertigo genezí vrkoč bez zubí, glaciální relikty. Ale nás víc zajímal ten holocén, jen nějakých 7-6 tisíc let před současností. Takže co s těmi Bílými Karpaty? Když tady nemáme ta hluboká rašeliniště, tak pojďme zkusit se podívat do té historie jiným způsobem. No a angažovali jsme teda Honzu Nováka, pedoantrakologa, který analyzuje v půdě zbytky uhlíků, nedokonale spáleného dřeva. A ty zbytky uhlíků jednak se dají determinovat, dají se určit, jaké dřevině patřily, a jednak se dají radiokarbonově datovat. Takže vy pak máte vlastně určení a čas, kdy tam ta dřevina rostla. A máme vlastně dvě studie k dispozici. Jedna je z Transylvánie a jedna z těch Bílých Karpat. A ta bělokarpatská studie, publikovaná v roce 2019, tak ta hezky ukázala, že na lokalitách v podhůří Bílých Karpat, zejména Miliovy louky nebo Hájová, dominují ve všech hloubkách té půdy, až třeba do 2 metrů, uhlíky světlomilných dřevin, jako borovice, dub, jalovec. Chybí tam stínomilné lesní dřeviny, ty hajní druhy, jako je buk, habr, lípa a podobně. Nebo jsou zastoupeny jen
velice málo a současně s nimi jsou tam ty světlomilové. Takže byť to jsou teda dřeviny, že jo, určovat jako bezlesí podle dřevin, jako to samozřejmě je určitá odvaha, ale když znáte ekologické nároky těch dřevin, tak jako víte, že borovice nebo jalovec opravdu jako v zapojeném lese nerostou, takže pokud tam roste jalovec, tak zároveň tam s ním může růst velká část těch lesostepních druhů. No a podobně dopadla ta analýza na západní Ukrajině. Tam ještě bylo zajímavé, že když jsme vrtali na té západní Ukrajině, v Transylvánii v Rumunsku, že když jsme vrtali hodně hluboko do té půdy pod jeden metr, což se tady Prouzovi, myslím, ještě tolik nechtělo teda, nebo nevěděli jsme to, tak jsme pokročili metodicky, tak jsme se dostali do zóny, kde byly uhlíky glaciálního stáří. Takže my můžeme rekonstruovat nejen ten holocénní vývoj po skončení doby ledové, my můžeme rekonstruovat i co tam rostlo na konci doby ledové. Tak, tady zase nějaké záběry. To je právě z té lokality Čortova hora, kterou jste viděli před chvílí tam v pozadí, tak tam vidíte krásné půdy černozemního typu a odebírají se tady vzorky sofistikovaně do kbelíku, vzorky pro pedoantropologickou analýzu. Tak, nebo to může vypadat takhle. To je v Bílých Karpatech, tady vzadu vidíte kordárnu ve Velké nad Veličkou, zdravím Karla, který tady bohužel dneska nemůže být. A to je odběr na Machové. Tak, probudil jsem Michala, promiň. Jo, je to Machová. Ta, na Hájové by byla šedozem, no. Tak a to je to, co tam odebereme potom. Takže teď zazdravím Markétu Frankovou a to jsou teda záběry z elektronového mikroskopu na uhlík dubu, odebraný z těch bělokarpatských půd. Nicméně ti pedoantropologové to většinou určují pod optickým mikroskopem. Tak, když už jsme začali spolupracovat s pedology vlastně na téhleté studii, Pavel Šamonil z Výzkumného ústavu pro krajinu okrasné zahradnictví, tak jsme se podívali na ty půdy i z dalších hledisek, která můžou něco prozradit o jejich historii. Například jsme odhadovali rychlost eroze s využitím izotopů berylia a plutonia. To bylo v ETH v Curychu, Dario Pintener a Markus Egli na tom spolupracovali. Pak jsme teda datovali, to už víte, ty půdní uhlíky a taky jsme datovali nejstarší frakci uhlík, teď nemyslím spálené dřevo, teď myslím ten prvek. Jo? A všechny vlastně ty výsledky dávají překvapivě vysoká data. To znamená, že vlastně ta půda je velmi stará a když je stará ta půda, tak to je tak nějaká zase nepřímá indicie, že může být tam nějaký kontinuální vývoj vlastně od glaciálu, od konce doby ledové po současnost. Takže na základě obsahu toho berylia 10 jsme určili začátek formování půd v Transylvánii pod těmi našimi loukami, nejpozději na sklonku posledního glaciálního maxima, jo, 20 až 25 tisíc let. U té jedné půdy to dokonce vyšlo do minulého interglaciálu. Zase jsou to nové výsledky, musíme se naučit s nimi nějak žít a rozumět jim, ale je to moc zajímavé a chceme v tomhle výzkumu pokračovat. Tady jsou soupisy vlastně nejstarších radiokarbonových dat z uhlíků z celého toho našeho výzkumu, to znamená nejen Bílé Karpaty, ale i Transylvánie a západní Ukrajina. A podívejte, kolik dat z doby ledové tam máme, jo? Až někam po 40 tisíc, což už jsme vlastně někde na hranici možností téhle metody datování. A když se datovala ta nejstarší frakce uhlíku v té půdě, tak ta zase minimální stáří 6 až 12 tisíc let. Takže na některých těch lokalitách v Bílých Karpatech nejstarší frakce uhlíku v tom půdním horizontu, v tom svrchním horizontu, stará víc než 12 tisíc let, takže zase glaciál. Takže velké stáří půd, nějaké znamení kontinuity. Tak, takhle to vypadá. Vidíte široká záda Pavla Šamonila, zatímco Pavel Daněk stojí se založenýma rukama. Zdravíme. Čau. A tady botaniky upozorňuji na ty koniklece odkvetlé. Jo.
lokalita Pidokruh u města Černovice. Tak a to už jsou takové sofistikovanější fáze toho, té práce, takže Dario Pintner odebírá vzorky na ty analýzy berylia, izotopů berylia, a tady Pavel Šamoněl s Kristýnou Hoškovou analyzují půdní profil na lokalitě Míliovi v Bílých Karpatech. Tohle je v Transylvánii. Tak, další věc. Archeologové mají spoustu relevantních informací pro nás biology. Informací o tom, jak mohla vypadat krajina v minulosti, protože oni vědí nejenom, jaká kultura kde byla, ale také vědí něco o tom, jak ti lidé té dané kultury žili, a můžou nám říct, jestli ten jejich životní způsob byl jaksi v souladu s představou lesa, anebo spíš bez lesí. A samozřejmě, že ti pravěcí zemědělci ty nevyhnutelně potřebovali a využívali a rozšiřovali bez lesí, takže od toho neolitu dál, když tam máme sídliště doložená, tak vlastně můžeme tvrdit, že v té době ta krajina byla otevřená nebo polootevřená. Takže ty naše studie v Bílých Karpatech i na západní Ukrajině vlastně ukázali, že v těchto oblastech je překvapivě staré osídlení, že v Bílých Karpatech ve středních nadmořských výškách, kde by člověk si dovedl představit, že byly osídlené až od toho středověku dál, jak se domnívali rybníčci, tak ve skutečnosti tam máme řadu dokladů buď neolitu, ten spíš v tom úplném podhůří, třeba u Suchova, anebo z eneolitu, z pozdní doby kamenné. A v době bronzové už byli lidi tam všude teda. Na západní Ukrajině tam je toho ještě víc. Tam nejen, že byli ti první zemědělci, ale tam je i hodně dokladů mezolitického osídlení. To znamená lidí té střední doby kamenné, které jsme v Bílých Karpatech neměli, nebo neměli. My nemáme doklady toho jejich osídlení, které se získávají mnohem obtížněji. Oni ještě, že jo, neměli ty dlouhé domy a neměli keramiku a tak dále. A podobně v Transylvánii, nejstarší zemědělské osídlení v Transylvánii zase se nachází v těch oblastech, kde jsou ty naše druhově bohaté louky v okolí Kluže. Někdy před 8000 lety. V té Transylvánii byli lidi o něco blíž, tam přicházeli z toho jihovýchodu, tak to tam měli blíž než k nám do střední Evropy. No, zas pro ilustraci té archeologické práce, tohle je kovový depot kos na konci, travní kosy na sečení trávy, který se našel na Vojšicích, což je areál vlastně těch čertorií, vojšické louky, a tam ve středověku byla vesnice, která později zanikla. A tohle se tam teda našlo. Je to v Hodonínském muzeu. Tak, myslím si, že další indicie, které můžeme použít, jsou ty, které už jsem tady zmiňoval, se kterými jsem pracoval v té disertační práci, a to jsou biogeografické indicie. Takže my i z rozšíření druhů, z analýzy rozšíření druhů, si myslím, že můžeme lecos usoudit o historii toho jejich šíření a rozšíření. Takže my jsme udělali takovou studii, vlastně publikovanou ve zprávách České botanické společnosti, bohužel jen v češtině, na nějakém lepší studii jsme se úplně neshodli v autorském kolektivu, tak to zůstalo v téhle podobě. A v té naší kvantitativní analýze, už tentokrát upozorňuji, jsme ukázali, že to Brachypodium molinietum, ta asociace bělokarpatských luk nebo perikarpatských lesostepních luk, dneska patří mezi tři české vegetační typy nejpodobnější jihosibirským hemiborálním lesům. Takže reálně, aspoň v tom českém kontextu, ty bělokarpatské louky a subkontinentální doubravy jsou podobné, mají hodně sdílených druhů s těmi jihosibirskými lesy. Pokud vás to překvapuje, tak bych chtěl upozornit na tuhle studii Nimise a kolektivu z roku 1994. To je fytogeografická studie a oni šli na vlastně podobný problém z opačného konce. Oni analyzovali flóru těch jihosibirských hemiborálních lesů s tou břízou a borovicí a dívali se, jaké areály ty druhy mají. Jo? A tohle je vlastně výsledek. Tohle je takový, řekněme, v uvozovkách průměrný areál. Jo? Když položíme ty areály přes sebe, tak 60% druhů bude mít areál pokrývající tohle území. Takže vidíte, že většina charakteristických druhů jihosibirských lesů, které se vyskytují tady mezi Uralem a Bajkalem, tak potom sahá daleko na západ, někam až po Rýn, po hranice Francie a Německa. Takže to není žádná exotika, skutečně ty jihosibirské lesy. Je to
to, co tady máme ve střední Evropě. Velká část těch druhů je sdílená a jak jsme ukázali my, ty druhy rostou hlavně v těch našich společenstvech ve velkém množství. Jo, když se na to podíváte na první pohled, to je fotka z jižního Uralu, tak je to velmi familiární. Jo? Kopretina chocholičnatá, zvonek boloňský, nebo pokud se nepletu, origánum, jo? Dobromysl, verbascum nigrum, divizna černá a tak dále. Jetel prostřední. No a v rámci té biogeografické analýzy jsme se ještě zaměřili nejen na celkové druhové složení, ale i na ty vzácné druhy, jak jsem říkal, které jsou charakteristicky koncentrované v těch Bílých Karpatech, ale i v Transylvánii a i na té západní Ukrajině, na těch našich loukách. Jo, tak to jsou příklady těch druhů, nebudeme o nich mluvit konkrétně. V Bílých Karpatech taková jednička je všivec statný, který má jedinou lokalitu u nás v Bílých Karpatech a pak roste až někde na Ukrajině a v Rumunsku, jo, takže je to velmi disjunktivní rozšíření a buď se mohl náhodou rozšířit na tu velkou dálku, anebo v těch Bílých Karpatech prostě přežívá dlouhodobě, zatímco jinde vyhynul. A takových druhů je tam spousta a, jak jsem říkal, i na jiných lokalitách perikarpatských lesostepních luk. Takže se domníváme, že tyto druhy mohou být vlastně živými svědky té kontinuity, o které se tady bavíme, o které tady diskutujeme, o které se přeme. I mezi živočichy existují příklady takových druhů, které mají nějaké kontinentální rozšíření a pak ve střední Evropě jsou jen tu a tam a dost často právě v té naší vegetaci. Asi nejhezčí příklad je kobylka samobřezí, nelétavá velká kobylka u nás v Bílých Karpatech a na kamenném vrchu u Hustopečí. A pak je třeba v té Transylvánii zase na těch kluštských loukách. A nebo myšivka stepní, tu bohužel u nás nemáme, nebo zatím ne, tak doufám, že zoologové se posnaží v těch Bílých Karpatech. V glaciálu tu byla. Tak a asi poslední ještě taková vlastně oblast nebo skupina důkazů, které máme v dnešní době, jsou důkazy molekulárně genetické. To je oblast, které já teda moc nerozumím, nicméně zapojil jsem se do asi dvou studií, které pracovaly těmito metodami. Jednak studie zaměřená právě na ten všivec statný, na tu raritu, na tu zvláštnost té bělokarpatské flóry. Tuhle studii vedl Jakub Těšitel. No a co jsme ukázali, kromě toho, že to vyžaduje další studium, protože je tam zřejmě nějaká taxonomická komplexnost, není jasný vztah mezi všivcem statným a všivcem hakvétovým příbuzným, tak jsme ukázali, že ta populace v Bílých Karpatech má poměrně velkou genetickou diverzitu, takže to spíš podporuje tu představu, že už tam nějakou dobu sedí, než že by tam byla krátkou dobu usídlená nebo dokonce snad vysazená, o čem se taky uvažovalo. Na to to nevypadá. No a pak jsem se teda podílel na studii, kterou vedl Wolfgang Wilner z Univerzity ve Vídni, kde dali dohromady data biogeografická a genetická a dívali se vlastně na diverzitu na těchto dvou úrovních. Nebudu zase zabíhat do detailů, nicméně ukázali, že genetická diverzita analyzovaných stepních druhů ve střední Evropě není nižší než v těch oblastech, kde tradičně se uvažuje o nějakém dlouhodobém přežívání těch stepních druhů. To znamená buď ve východní Evropě, v těch kontinentálních stepích, anebo potom v jižní Evropě někde na Balkáně. A takových studií zase v posledních letech se vyrojilo větší množství. Tady jsou některé z nich uvedeny. Takže čím dál tím víc máme dokladů dlouhodobého přežívání stepních druhů ve střední Evropě, obecně nelesních druhů. Tak. Jo. Takže to byl přehled těch našich výzkumů a těch různých pohledů, jak jsme se vlastně na tu otázku kontinuity bezlesí ve střední Evropě v oblasti výskytu těch našich luk dívali. A tady je takové shrnutí teda. Takže vlastně naprostá většina těch našich testovaných proměnných podle našeho názoru podporuje právě tu představu kontinuity, to znamená vlastně tu hypotézu Gradmanovu, později teda podporovanou Ložkem u nás. Trochu nám to kazí ti stepní měkkýši v Bílých Karpatech a myslím si, že to je něco, v čem musíme dál pokračovat. A takových studií vlastně
i v poslední době paleoekologických studií vzniklo. Vzniklo větší množství ve střední Evropě, takže třeba Petr Pokorný a kolektiv v té české lesostepní oblasti, Petr Kuneš na jižní Moravě, Enike Maďary v Maďarsku a tak dále. Je tady zařazena ta naše studie ze západní Ukrajiny, takže to, co tvrdíme, má jaksi stále širší podporu. Nejsme v tom ani v té paleoekologické obci, v tom nejsme sami. No a teď je to teda všechno, takhle tím to končí teda, takže dobře, ta holocenní kontinuita je něco, co si získává stále větší podporu, nejen v té oblasti těch perikarpatských lesostepních luk. Já si myslím, že bychom to měli nějakým způsobem ty naše interpretace rozšířit. Měli bychom zahrnout lesní složku, protože byť zdůrazňujeme tu kontinuitu bez lesí, tak je nepochybné, že v té krajině byly i lesy a byly významně zastoupené. A byla tam nějaká dynamika toho lesa a bez lesí. Domníváme se, že významnou roli v tom udržování bez lesí v minulosti hrály disturbance různého druhu a my potřebujeme tomuhle taky lépe porozumět. Zdali tu zásadní roli hrál ten člověk zemědělec, nebo jestli to byli velcí bíložravci, což je taky jedna že jo, z takových hypotéz, velcí bíložravci, ti divocí velcí bíložravci jako faktor, který udržoval bez lesí v té naší krajině ještě před člověkem. Nebo požáry. A další věc, co už naznačili ty naše výzkumy, že potřebujeme porozumět i hlubší historii. Nejen holocení, ale i glaciální. Takže já bych vlastně na závěr chtěl tu naši představu zařadit do širšího kontextu. Takzvané, nazývám to koncept perikarpatské lesostepy, který teda zahrnuje jak tu lesní, tak tu nelesní složku a počítá teda s návazností vlastně té holocenní lesostepy na tu glaciální, která byla udržovaná teda nějakými přirozenými disturbancemi a klimatem. A posléze, když to klima začalo být příhodné pro les, tak do toho vstoupil člověk a udržoval vlastně to bezlesí až do dneška. Takže ta lesostep je nerovnovážná, a je udržovaná v nelesním stavu díky režimu disturbancí, ale zároveň je reliktní. Jo? Takže sice je v nerovnováze, ale v té nerovnováze se zastoupením bezlesí se udržuje velmi dlouhodobě. A vývojově je zřejmě odvozena od glaciální a staroholocenní hemiborální lesostepy. A úplně poslední věc, kterou chci říct, že v tom vlastně ta perikarpatská lesostep není sama na naší planetě, že existují různé analogické ekosystémy na různých světadílech, jejich specifická diverzita a bohatství nelesních druhů je pravděpodobně udržováno dlouhodobě díky nějakému disturbančnímu režimu a ten les tam proto nemůže převládnout. Takže tady jsou nějaké příklady ze Severní Ameriky, z Východní Evropy, z Pobaltí a dokonce z Austrálie, no a od nás. A tímto bych svou přednášku rád ukončil. Chci poděkovat moc všem spoluautorům, kolegům, všem, co nás podporovali, hlavně Michalu Hájkovi, který má velkou zásluhu na tom všem, co jsem tady dneska prezentoval a největší dík patří mé rodině. Hujerovi jsou tamhle v poslední řadě. Děkuju. Máme dobrý čas. Děkuji, Mendo. Já se omlouvám, my teďka musíme zařadit takový přednášky, který bude reakcemi na oponentský dotazy, ale možná než tak učiníme, tak dáme prostor bezprostředně reagovat vám, kteří jste tady a tohle možná nevím až poté, nebo jak Mendo? Přemýšlím, mám toho teď akorát a myslím, že ta živá diskuze, že by to mohla osvěžit. Dobře. Takže prosím, máte prostor pro to, abyste se zeptali
To je z Bílých Karpat. Javorník. Tamhle Karel. Já jsem samozřejmě studoval teda různé biografické údaje a v jednom z těch zdrojů bylo uvedeno teda Brno, ale žádné podrobnosti o tom bohužel nevím. Bělsko-Běla, to jsem zachytil v tom. Tak moc děkuju teda. Vlastně přemýšlím, jestli tam mám takový obrázek jeden. Už na to zkusím. Je to škoda ukončit, že? Tady to. Jako tady. Obrázek, který neprošel selekcí, ta prezentace byla asi dvojnásobná teda původně, jo. A tenhle obrázek se tam nedostal, protože to je to jedno z těch dalších vedlejších témat mé habilitační práce, kde já jsem se v tomhle, omlouvám se, jo, ten graf je složitý, nastudujte si ho doma, jo. Ale co já chci říct, že přece jenom si myslím, že je nějaká souvislost mezi tou kontinuitou bezlesí a tou extrémní druhovou bohatostí. Samozřejmě extrémní druhovou bohatost my pozorujeme na úrovni porostu. Jo? Tady vpravo máme vyznačenou prostorovou škálu, na které se pohybujeme. Úroveň porostu, to je ta jemná škála těch metrů čtverečních a tam tu druhovou bohatost ovlivňují takové faktory jako produktivita stanoviště, jo, hnojení, sečení pastva, management, vlhkost, pH a tak dále. Nicméně, aby jsme mohli vlastně dosáhnout té extrémní druhové bohatosti, tak musí fungovat i ty vlastně vyšší prostorové škály. To znamená, ty druhy do toho porostu přicházejí z jeho okolí. Jo? Takže třeba takové sušení a svážení sena na těch loukách nebo nějaká heterogenita prostředí prostřednictvím mass efektu, efektu množství, tak může dotovat ten porost dalšími druhy. Takže my v těch bělokarpatských loukách třeba nacházíme některé lesní druhy a teď nevíme, jestli oni jsou tam schopné přežívat díky ekologickým podmínkám, že tam je dostatečně vlhko například a ten produktivní porost vytváří vlastně určitý zástin, anebo jestli je to ten mass efekt jenom, že tam přiletí semínko z toho lesa, ta rostlina tam nějakým způsobem živoří, my ji tam zapíšeme a ona pak umře. No, ale zase z téhle, i tahle úroveň lokality má své determinanty na vyšší vlastně prostorové škále, a to je ten krajinný spíší spůl, takže to je vlastně soubor veškerých druhů v krajině a samozřejmě, že v tom porostu se mohou vyskytovat jenom druhy, které prostě můžou přijít nějakým způsobem z toho širšího okolí a jak už jsem vlastně zmiňoval na začátku, aby ty druhy byly v tom krajinném fondu, tak ten krajinný fond, ten už se utváří vlastně dlouhodobě v průběhu staletí a tisíciletí a v našem případě my se teda domníváme, že tam ty světlomilné druhy přežívají skutečně ty tisíce let z časů, kdy byly vlastně široce rozšířené v té krajině, protože tady byla nějaká klimaticky podmíněná staroholocenní lesostep a na jiných místech pak některé ty druhy vyhynuly a tím se ochudil ten fond o tyhle konkrétní druhy a ty teď chybějí teda vlastně v těch porostech nevyhnutelně a pak jsou oblasti, kde tyhle druhy přežily. Takže když vlastně Dana Michalcová a spol. Dělali takovou srovnávací studii těch spíši spůlů, kdy srovnávali vlastně ten fond druhů v Bílých Karpatech, pak tam bylo myslím Pálava a Podyjí, pokud se nepletu,
Tak oni sice jakoby nedošli k závěru, že by druhový fond světlomilných druhů Bílých Karpatech byl bohatší než na Pálavě a v Podíjí, ale zároveň ani není chudší, což bych řekl, že je dost s podivem, protože když si srovnáte Pálavu s Bílými Karpaty, ta Pálava, vápencové bradlo, velká diverzita biotopů, nepochybně taky kontinuita bezlesí podmíněná extrémními stanovišti. Když přijdete do Bílých Karpat, že jo, táhlé svahy, hluboké půdy, ideální podmínky pro nějaké stinné zapojené lesy, tak tady, proč tady přežily ty světlomilné druhy, nebo proč by tam měly přežívat dlouhodobě, to je velká otázka. Přesně takhle to formuloval Vítek Grulich vlastně v té monografii z roku 92, Bílé Karpaty, tak přesně on říká v těch Bílých Karpatech, že ta jihozápadní část Karpat patří do panonského termofitika, je bohatá na lesostepní druhy. Zatímco na té Pálavě to není divné, tak tady je to divné. A proto jsme to zkoumali. A náš závěr je takový, jak jste slyšeli. Jo, bezvadný. To vlastně poukazuješ jako na dva důležitý aspekty. Ten první už jsem, myslím, zapomněl. Jo. Na řadě lokalit skutečně to kosení je tradiční hospodaření, ale že jo, ta tradice, my tu tradici dokážeme sledovat nějaký stovky let zpátky. Ale k tomu je vlastně užitečný tenhle ten obrázek, jo? Aby tam ty druhy přežily v té krajině, v tom krajinném fondu, tak na to nebylo potřeba, aby se tam kosilo. Tam stačilo, když se tam páslo, nebo se tam udržovaly nějaké světlé lesy, pařezilo se tam a tak dále. Ty druhy přežily v té krajině a pak, když tam člověk začal lukařit, teda, tak vlastně ty druhy se mohly tam koncentrovat potom na těch loukách a právě to kosení je takovým způsobem hospodaření, které podporuje tu lokální koexistenci, kde na malé ploše máte velké množství druhů, protože těm velkým, zlým, konkurenčně silným druhům dáváte za uši víc, než těm malým druhům. Takže to je vlastně takový, v té teorii koexistence se tomu říká equalizing mechanism, který vlastně vyrovnává tu kompetici mezi druhy vlastně tím, že snižuje ty fitness těch konkurenčně silných druhů relativně víc než fitness těch konkurenčně slabších druhů. Odpověděl už jsem na... No, tak tady jsme viděli nějaké kosy středověké a jsou teda důkazy i z nějakého mladšího pravěku, první kosy někdy, co doba železná? Doba železná. No. Takže určitě ti neolitici ještě nekosili, teda, nebo o tom nevíme. Teda, no. Možná Libor Petr, že by o tom věděl víc. No. Tak nevím, srpem. To je docela novodobý vynález, to kosení obilí. Tam... Jo. Fakt tady bylo sušej? Nevím, tak co je to za rekonstrukci? Ty rekonstrukce, co znám já, tak ty to teda nepotvrzují. Jo, ale to už soudíme, že jo, podle následku teda. Tak já bych radši v té jako kauzalitě vždycky sledoval teda nejprve ty vlastně ty výchozí podmínky teda. Jo, nesoudil bych z toho výsledku v té biologické složce na to, jaký bylo to klima. Chtěl nějaký další proxy teda.
Třeba ty rekonstrukce, co máme, Dabkovský etal z Bílých Karpat, nebo takový ty makrofyzikální modely, tak ty ukazují, že na tom přelomu starší střední holocén se poměrně výrazně zvlhčilo. Teda jako No, nevím, teda já, co vím já, tak... Dobře, tak asi je to nějaká věc, na které nepanuje shoda, ale díky za upozornění. Pak by to bylo vlastně neproblematické, to přežívání teda, no. Jo, díky. Petr? Jo. Já věřím, že na škále nějakých let nebo nějakých malých desítek let tohle skutečně jako může fungovat. Že právě mluvil tady Petr Bureš o tom, že jsem bádal teda na Libavé. Ty vojenské prostory z tohohle hlediska jsou vlastně zajímavý krajinný experiment a je tam nápadné, že některé ty typy travinobylných společenstev jako nápadně pomalu zarůstají tou dřevinou vegetací, což ale zase, že jo, ta situace je v dnešní době jiná, máme vysoké stavy zvěře v krajině a tak dále, tak tehdy byly tak nějaká zvířata, ale zase jiná, takže jo, věřím, že to může fungovat, že tam nějaká setrvačnost je, teda, ale nevěřím, že by to mohlo fungovat na škále jako velkých desítek let nebo stovek let. Ale čím díl fungují i tyhle mechanismy, tak pak je tam zase větší prostor třeba pro nějaké ty větší disturbance, které to můžou zase vlastně poslat zpátky, ten vývoj, jako je oheň, nebo, jo, nebo ti velcí bíložravci, a nebo nějaká periodická aktivita člověka, který to třeba osídlí, pak to opustí, vrátí se zpátky. Takže jo, nepochybně to nějakou roli hraje. Jo. Vegetace u nás nejsou kontinuální. Mně to přijde jako v tomhle případě jako zvlášť zajímavý. Jako myslím si, že z toho, co jsem tady ukázal, vyplývá, že daleko víc těch nelesních typů vegetace, o kterých jsme si mysleli, že nejsou kontinuální, například protože rostou na stanovištích, které jsou snadno kolonizovatelný lesem, takže mohly být kontinuální, protože ta krajina fungovala nějak jinak, například v ní byly ty disturbance. A z tohohle hlediska to Brachypodium molinetum je hrozně zajímavý, protože je fakt na relativně vlhkých stanovištích oproti těm dalším společenstvům. Takže ty různý typy širokolistých suchých trávníků a tak dále, tak ty kontinuální že se s tím určitě jakoby svezli. A teď zase jakoby, že jo, kontinuita. Jo? Určitě ta vegetace, tak jak ji známe dneska, tak ona tak nevypadala v minulosti. Nebylo to jako, nebyly tam všechny ty druhy. Celá řada těch druhů v tom Brachypodium molinietu jsou druhy, které postupně ho dosytili v průběhu vývoje. Nějaký ty mezofilní ruční druhy tam jako pravděpodobně nebyly. Nebo je možný, že v těch odlišných klimatických podmínkách starého holocénu nebo dokonce glaciálu, takže ty společenstva byly poskládaný jinak a pak se přeskládali. Ale ten základní druhový fond v té krajině se mohl z velké části udržovat. A to nevím, to asi budu potřebovat nějak víc glukózy na to, abych se zamyslel hlouběji nad tím hlavním směrem té tvý otázky, tak se omlouvám, pokud jsem neodpověděl uspokojivě. Cože?
Jo. Jako, dobrý, jo, už jo. No, tak představuji si, že třeba Genciano Kellerietum, jo, jako jiný typ širokolistého suchého trávníku, který třeba v vegetačním přehledu z roku 2007 byl řazený vlastně do stejného svazu, jakoby do bromianu, tak to si myslím, že je jako spíš tak vlastně ekologicky analogická, ale spíš novodobější vegetace, která na většině lokalit je vlastně mnohem chudší a neobsahuje ty například ty druhy s tím disjunktivním rozšířením, takže tam není ta biogeografická indikace nějakého dlouhodobého přežívání a myslím si, že to Genciano Kellerietum většinou vzniklo skutečně někdy novodobě od středověku dál po odlesnění té krajiny. To už je lepší? No, tak Molinietum, to se klidně mohlo svít s tím Brachypodium Molinietem. Co myslíš, Michale? Si myslím, že ty Moliniony, že to je docela starobylá vegetace. Já jsem z té Litomyšle, z těch východních Čech, jak tady řekl Petr Bureš, a já právě, že jsem vyrůstal v té krajině, kde jsou ty suchý trávníky, tady ty chudší právě. Pro mě, že když jsem byl poprvé v Bílých Karpatech, já jsem nechápal, co se to děje, jak je možný, že tady na těch stanovištích rostou takovýhle druhy. Takže třeba některé části toho východního Polabí z tohoto hlediska si myslím, že jsou výrazně ochuzený právě kvůli té lesní historii a tak přitom klimaticky jsou srovnatelný s těma Bílýma Karpatama. Ale je pravda, že i ve východních Čechách zase jsou oblasti, jako třeba Jaroměřské Polabí, kde ty relikty jsou a některé jsou společné s těmi Bílými Karpaty. No, jako, co to je ta mrkev, teď jak mám výmaz trošku, Mázdřinec rakouský, Pleurospermum austriacum, no. Nebo v Jaroměřském Polabí je zvonovec liliolistý, Adenophora liliofolia, která teda v Bílých Karpatech chybí, ale jinak je to takový typický reliktní prvek. Takže zase se to liší krajinu od krajiny. Takže jo, jsou podle mě tady ty, mezi suchými trávníky jsou mladší typy a jsou ty archaičnější typy. Právě to Brachypodium molinietum Jirka Sádlo, když dělal takovouhle klasifikaci společenstev, tak ho zařadil někdy v roce 2006, takovém přehledovém článku, tak ho zařadil mezi ty mladé typy. Tak já jako doufám, že už to přehodnotil teda. Jo, to je dobrý, no. To je hrozně zajímavá otázka, tyhle ty jehličnatý dřeviny vlastně v těch jakoby lesostepních krajinách teda. No to opravdu vypadá, že i ta dřevinná vegetace vypadala jakoby dost jinak. Otázka je, kde konkrétně v té krajině ty druhy seděly. Já přece jenom věřím, že ten smrk seděl hlavně na těch mokřadech, takže někde třeba v okolí těch slatinišť, věřím, že seděl ten smrk. Jak to bylo s jedlí, je otázka. My jsme teda i tu jedli v Transylvánii měli, ne teda na těch lesostepních loukách. Tam právě, podobně jako v Bílých Karpatech, byl hrozně ochuzený ten uhlíkový záznam od dřeviny. Ale jakmile jsme opustili jakoby tu lesostepní oblast a přešli jsme do lesní zóny, tak na těch loukách v té lesní zóně třeba byla i jedle v těch uhlících. Takže taky v krajině, kde dneska bych si ji úplně nedokázal představit. Ale obecně si myslím, že jak jedle, tak smrk jsou druhy, které v té průměrné krajině podhorské, jakože ne horské, takže vyhledávají spíš ta zamokřenější stanoviště. Ta jedle třeba někde kolem prameništ a ten smrk na různých podmáčených místech a tak. Na těch rašeliništích. No, vlastně v těch profilech, ze kterých jsou ty pyktolové vlastně vzorky, tak tam často bývají přes celý ten holocén. S tím se setkávám skoro všude. Málo kde právě je takový kontinuální vývoj. Ve většině profilů se setkávám s tím, že tam je dlouhá lesní fáze toho podmáčeného smrko-olšovo-jedlového lesa. Záleží
Jo. Já ještě se hrozně omlouvám, že jsem vlastně nezmínil, teda to vůbec nenavazuje na to, co říkala Peťa. Že, tak já se tady občerstvuju tou vodou, že pokud omdlíváte jako já, tak se můžete taky tamhle nahoře občerstvovat. Jo? Je tam pití a je tam i jídlo, buchtička od mé manželky a chlebíčky trojího druhu. Teda, jo? Tak poslušte si, nabídněte si. A když tak to pak bude na té navazující akci. Můžeš to Zdenko? Tak, vyskočí to. Tak. Žádná ručička online, tak Karel Prach má vypnutý mikrofon. Ale Karel Prach tam je. Já jsem zapnul. Milana. Ahoj, Milane. Petře, já už si ho zapnul. A Milan Malakovič se tam taky hlásí, tak asi Františkovi dáme přednost. No já jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc. V Bílejch Karpatech, slyšíte mě? Ano. V Bílejch Karpatech je to ještě jedna věc, která je, to je frýč. To jsou ty časté sesuvy a ještě to mixování do těch takových těch vlhkomilných druhů. Je to na ty Ukrajině taky? Jo, děkuju za tenhle dotaz. Na Ukrajině je to na některých lokalitách, na některých ne. Hodně je to v Transylvánii tohleto. Že jo? V Transylvánii tam jsou třetí horní sedimenty, které jsou ještě vlastně mladší než ten karpatský fliš, takže jsou nestabilní. Otázka je, to jsme se pokoušeli vlastně taky datovat v jednom z těch našich výzkumů. Z daty sesuvy vlastně už tam byly v té době před odlesněním, anebo jestli vlastně právě, jestli díky tomu odlesnění tam ta sesuvná činnost neprobíhá. Takže to je jakoby jedna taková dílčí odpověď. A druhá věc, jakou roli v tom teda ty sesuvy hrají v dnešní době. V dnešní době ty sesuvy samozřejmě vytváří nějakou mozaiku stanovišť. Na to upozorňoval vlastně i Vítek Grulich se svou hypotézou pavího pera, kdy on právě předpokládal, že vlastně prameniště, případně, která taky případně jsou vázaná na ty sesuvy, takže vlastně podmiňují teda nějakou katénu, nějaký sled společenstev od vlhkomilných k suchomilným, kde tyhle ty druhy mohly v minulosti přežívat. Ale když, že v Bílých Karpatech, pokud je ta krajina lesnatá, tak tam jsou lesní prameniště, na kterých tyhle druhy nerostou vůbec. Jo? Takže já úplně se mi nezdá, že by vlastně přítomnost těchto mikro nebo mezostanovišť byla jako nutně tím jako správným vysvětlením pro dlouhodobé přežívání těchto druhů. Určitě k tomu mohla nějakým způsobem přispět, ale když tam zároveň v té krajině, že jo, v tu dobu byli ti neolitici nebo eneolitici, ti pravěcí zemědělci, tak se obávám, že ti na to udržování bezlesí měli větší vliv. A já dneska, když uvažuji o historii té krajiny, tak ty disturbance pro mě jsou faktor číslo jedna, který podle mě to bezlesí udržoval, ať už v Bílých Karpatech, nebo případně někde jinde v těch lesostepních oblastech. Ne, ono se to sundává samo. Slyšíte mě? Ano. Dobrý, já všichni zdravím z Krušný hor, a protože jediný místo, kde se dá připojit k Wi-Fi, je místní hospoda. A teď večer zůstá trochu hluk, takže já jsem sice slyšel celkem dobře přednášku, ale bohužel už ne tu diskuzi. Pokud jsem nepřeslech, tak Roldo, dvě věci, pocit, že si nezmínil, nebo možná jenom krajově, nebo jsem to přeslech.
kvůli tomu hluku. A to je oblíbený vliv velkých herbivorů a vypalování. Už je jasný, že i mezolitik už vypaloval ty lesy, takže asi taky mohlo být zpětné. Děkuju. Uh-huh. Já jsem to zmínil, ale jenom krátce, ale v podstatě jo, moc děkuju za to, že ty jsi to připomněl, protože to je v podstatě ta naše současná hypotéza, nebo s tím pracujeme, že ten intenzivní vliv člověka na tu vegetaci, že se nedatuje až od toho neolitu, od těch prvních zemědělských kultur, ale že už ten člověk mezolitický nebo dokonce paleolitický, že mohl mít významný vliv na tu krajinu, ať už bezprostřední, třeba prostřednictvím požárů právě, anebo zprostředkovaný svým vlivem na velké býložravce teda. Takže určitě, pokud člověk měl významnou roli třeba ve vyhubení mamutů a dalších tady těch glaciálních megaherbivorů, tak to mělo, že jo, zásadní potom vliv na dynamiku vegetace, sice nejprve směrem k tomu zarůstání, ale později teda zase člověk, když změnil teda ten svůj životní způsob, tak vlastně mohl paradoxně tyhle ty druhy, k jejich vyhnutí přispěl, tak mohl svou činností nahradit. No, požáry, jo, požáry máme moc hezky zachycené v tom uhlíkovém záznamu, to vlastně taky analyzoval mikrouhlíky Libor Petr tady na té Ukrajině a to bylo velmi nápadné, že teda v tom sedimentárním záznamu bylo obrovské množství mikrouhlíků, Libor Petr to tehdy komentoval tak, že to vypadá jak nějaký popel vymetený z kamen, ty jeho analyzované vzorky. Takže to byly sedimenty těch slatinišť. Ta slatiniště tam hořela a hoří do dneška. Viděli jsme tam vypálená slatiniště do dneška. Takže nezapalují se jenom stepy na Ukrajině, ale hoří dobře i tahle ta jako vlhkomilná vegetace, která by se mohlo zdát na první pohled, že je rezistentní vůči požárům. Ale někdy na konci zimy, že jo, když je nějaké to suché předjaří, tak ta nakumulovaná biomasa z předchozího roku i na těch slatiništích hoří nádherně. Jo, jo. Dobrý. Jsme se asi měli vypořádat. Myslím, že František Rahulec se nehlásí, i když mu tam zůstala ručička, ale kdyby s náhodou Františku chtěl ještě se zeptat, tak prosím promluv a řekni, jestli se mluvím. Tak já se předtím ještě trošku něco řeknu. Tam, když jsi mluvil o tom i Ukrajině, tak by si tady strašně málo uvědomujeme, jak Ukrajina byla brzo osídlena právě tím propojením na Černomoří. Ty lidé tam byli mnohem dřív neolitici než u nás. No, možná někde, ale teda na té západní Ukrajině, kde my pracujeme, tak tam ne. Tam vlastně to byla stejná kultura jako u nás, ta kultura s lineární keramikou. Ona teda potom se tam šířila takzvaná tripilská kultura, ale ta až těsně vlastně následovala tu kulturu s lineární keramikou a pak měla několik fází a pokračovala vlastně až někde do eneolitu. A takže ti neolitici na té západní Ukrajině byli zhruba v podobnou dobu jako u nás. V tom Rumunsku, v té Transylvánii, jak jsem říkal, se zdá, byť je to pořád předmětem sporu, že mohli být o nějakých 500 let dřív než u nás, což jako samozřejmě může být významné pro to přežívání, protože jestliže ten přechod starší holocén, střední holocén je někdy 8200 a 8000 vám přišli lidi, zemědělci, tak vlastně to klimatické bezlesí na něj mohlo bezprostředně navázat to bezlesí udržované tím člověkem. U nás už tam ta mezera byla delší teda. Všude jste zkoumali, anebo kde všude vůbec jsou, je to tento typ, která stanovíš? Jo. To z toho nebylo úplně jasné, jestli to je části trošku náhoda, jestli si vybrali nějaké typické místa, anebo jestli to v podstatě jsou ty poslední
Ne, určitě ten náš výzkum na tu mapu rozšíření má vliv, jo. To nepopírám. Takže jedna z věcí, co jsem vytřídil z té své prezentace, tak je přehled všech těch našich zahraničních cest posledních 12 letech. Takže jo, vlastně kam jsme přijeli, tam jsme to našli v uvozovkách. To ne, tak to není. Tak to není, ale jo, řada z těch lokalit, které jsou v té mapě rozšíření, pochází z našeho výzkumu, ale třeba do Transylvánie my jsme jeli až na základě literárních údajů, kdy Jürgen Dengler a kolektiv v roce 2012 publikoval vlastně výsledky jejich vegetačního přehledu v Transylvánii a upozornil, že tamní extrémně druhově bohaté širokolisté suché trávníky jsou nápadně podobné bělokarpatským loukám asociace Brachypodium molinietum. A pak, když se ty data sesypaly dohromady, udělal to teda ten Wolfgang Wilner, náš vídeňský kolega ve spolupráci, tak se ukázalo, že to je vlastně jeden široký vegetační typ. Takže určitě tam nějaká míra vlastně subjektivity, nebo jak to nazvat, v tom je, ale myslím si, že ten celkový obrázek to neskresluje. Jo. Byli jsme i leckde jinde, kde už je to prostě, kde ta vegetace buď chybí, nebo je ochuzená, anebo už je to jiný vegetační typ. Třeba jsme byli ve středoruské lesostepi v okolí Kurska v roce 2018, když to ještě šlo. A tam je analogická vegetace, ale už přece jenom některé druhy tam chybějí, jiné jsou tam navíc a už je to trochu něco jiného. No. Na tom východě se teda vypaluje, u nás moc ne. Hmm. A pokud teda je ten management tak jako razantní, kdy vypáří prostě pak jako třeba ohled ploky, třeba intenzivně pastovat v oblasti, jestli třeba v současnosti je ta vegetace dostatečně energetická, vlastním druhům a podobně, to názor nějakým změnám třeba v počasí, ale No, na tom východě tyhle ty změny vlastně jsou opožděné, takže my ještě nevíme, co ten současný management tam jakoby způsobí. A jestliže, jak jsem říkal, na řadě lokalit tradiční bylo to kosení, tak to samozřejmě taky už zaniká, ty lidé začínají hospodařit jinak, tak jako je to u nás, akorát je to tam opožděné o pár desítek let. Takže řada těch lokalit zarůstá a pak je třeba udržovaná jenom těmi požáry vlastně, že to vypalují ti lidé, protože to nechtějí nechat zarůst v podstatě. A to vypalování teda odstraní tu nakumulovanou biomasu a tím vlastně to umožňuje tam vlastně přežívat jakoby tomu společenstvu. Jestli se to společenstvo dá dlouhodobě udržovat jenom tímhle způsobem, to je otázka. Takže to je jedna věc. To je věc, kterou je třeba sledovat. My máme síť trvalých ploch založenou teda, kde tady je to zmíněné, které budeme sledovat a uvidíme, co ty změny managementu s tím dělají. A pastva, to je velká otázka, teda zase ty sené louky u Kluže, tak tam zaniklo to tradiční kosení a dneska se tam pase. Pase se tam na velké ploše, někde velmi intenzivně, tak ta velmi intenzivní pastva, ta se obávám, že je pro tuhle vegetaci likvidační i pro řadu druhů. Ono je samozřejmě možné, že ty druhy tu a tam v té krajině přežijí některé, ty citlivější, ale už nebudou pospolu v té vegetaci, takže zanikne ten vegetační typ, ale druhy mohou přežít, některé nebo mnohé. A na té rekordní ploše, co tam je, ta stříbrná medaile, 118 druhů na 11 metrů čtverečních, tak tam je, řekněme, středně intenzivní pastva. Tam už se to hodně podepisuje na té fyziognomii. To je spasené na nízko, mezi tím spousta hlaváčků. Hlaváček je toxický, takže to ty zvířata nežerou. A když jsme tam přišli vlastně poprvé, tak jsme to ani nenasnímkovali, protože jsme měli pocit, že je to zničené tou pastvou. Ale když jsme si tam pak klekli, tak jsme zjistili, že tam vlastně skoro všechny ty druhy jsou, akorát jsou okousané a takhle malé. A teď je otázka, jestli to je dlouhodobě udržitelné. Jestli, řekněme, při středně intenzivní pastvě tam všechny ty druhy přežijí, anebo postupem času ty velké kytky, jako smldník, jelení a já nevím co, Laserpicium latifolium a tak dále, Tanacetum corymbosum, když budou dlouhodobě zkousávané, tak asi dožijí, ty, co tam jsou, dál se nebudou moc semenit a některé ty druhy z toho
vypadnou. To jsme i v jednou z těch našich článků vlastně takovou hypotézu teda tam přednesli, ale je to otázka, které se chceme nadále věnovat prostřednictvím těch trvalých ploch. A abych teda odpověděl vlastně na tu primární otázku, co je teda ten optimální management. My si dneska myslíme, že je optimální kombinovaný management. Myslíme si, že ani to příliš pravidelné sečení není optimální teda, no, že zas to sečení je takové hodně unifikující pro tu vegetaci a že je vhodné ho kombinovat třeba s nějakou tou méně intenzivní pastvou a pak s nějakým tím výpalem jednou za čas nechat to rok stát, pak to na jaře vypálit, pak to třeba přepást, pak to pokosit. Tak myslím si, že tohle by bylo ideální, ale samozřejmě, že je obtížné to zorganizovat. I když to nemusí být finančně náročnější, protože to sečení, vlastně, které se praktikuje v dnešní době, tak to je relativně finančně náročné. Ale není asi tak organizačně náročné. Zvlášť teda ruční kosení je to tradiční, je finančně náročné. No. A na sílu a tak. Nic proti jako tradičnímu kosení, to ne, ale myslím si, že ten tradiční management, pokud ho chcem napodobovat, tak by měl být pestrý. Letos bude bioléto v Bílých Karpatech, tak tam určitě o tomhle budeme mluvit. Využil bych proto téhleté sníženého rejtu dotazového k tomu, abych poprosil Michala Hájka, jehož ústy tady zazní dotazy oponentů, na které by on zareagoval, ale možná vyber jenom takový, který máš pocit, že nebyly zodpovězeny a my jsme dostali ty písemné teze, jako by se už tu reakci vyhodnotíme. Musím to zkrátit. Karel je přímo tam online, tak kdyby si chtěl on potom ty svoje prezentovat sám. Prvním oponentem práce... Taky, jak myslíte, můžu... Ahoj, Michale. Tak já začnu Tamášem a Tomášem. Nebo tak, jestli třeba... Nebo ty začít těma tvýma? No tak dobře, protože já stejně skoro neslyším, takže já bych potom ušel domů, jo? Teda domů, no, tam, kde momentálně přebývám. Takže jestli, Roldo, já myslím, že celkem asi ty otázky byly jednoduchý. Já z toho vyberu jenom něco. Napřed bych řekl, jestli teda součástí tohodle má být i takové nějaké celkové zhodnocení, no tak nepochyboval bych o tom, že Rolda je opravdu významnou postavou české vegetační ekologie a má i velkou mezinárodní reputaci. Tady koukám do svého anglického posudku, tak jenom to tak rychle přeložím. Takže i ta předložená habilitace výborná, 15 prací, které to byly opravdu pěkný konvolut. Mně se líbí ten historický pohled, ostatně to mám vždycky rád, no a takový holistický, syntetický pohled na zvolený jev. To se mi úplně nebylo, no, já nemám rád asociace. Co víme? To jaký na mě moc jemný škatulky, já mám rád svazy a bych docela spíš uvítal nějaký takový kontinuističtější pohled na ty perikarpatské linky. Škatu, jako je to potřeba nějak asi napsat. Tak a taková jediná obecnější, asi závažnější výhrada, no závažnější spíš, si jde do formulační, je tam píše, že to je nově navržený koncept. No, já si to úplně nemyslím, ty jsi ostatně taky budu svý přednášky ukázal, že jako na ty perikarpatské linky se koukalo se to v různých hledisek už dávno, více před 100 lety, takže spíš bych řekl, že je to takový
místo nový koncept, spíše že a skutí lépe formulovaný, použili vytovaný. Takže... Dost špatně tě slyšíme, Karle. O tom... Bílý Karpaty jsou entire metal landscape. No, je to podle mě listina s extrazonálním nebo azonálním. Karle, mohl bych něco navrhnout? My tě dost špatně slyšíme. Jo, tak, no já vás taky. Tak, takže já nevím, tak Michal to tady přednese, ty tvoje dotazy, a já je tady zodpovím a ty to dostaneš písemně. Nebo už to máš písemně. No, teda. Tak abych to neprotahoval, no. Protože ta technika tady, to prostředí není úplně příznivý. Takže prostě habilitace je výborná, nebo myslím teda přednáška, jak disertace taky. Takže z mé strany nemám žádný další připomínky. Díky, perfektní. Kdyby byla zapnutá kamera, tak připijím půl litrem dobrého piva. No, taky se těšíme. No. Jo, já jen úplně krátce zareaguju, jo, klasifikační přístup. Karel by chtěl víc kontinuálního přístupu, méně klasifikací do asociací. Upozorně, že ten koncept není úplně nový, jak se píše v práci, ale to tady Rolda vysvětlil. Nezdá se mu používat pojem, že bílé karpaty jsou celá luční krajina a okolní krajina je lesosté, to jsou takové terminologické trošku věci a Tak já jen tak zase stručně na to zareaguju. Jo, klasifikaci určitě tady v Brně máme rádi, takže ji prostě používáme hodně. To neznamená, že bychom nějak víc věřili nebo méně na společenstva jako nějaké entity ohraničené jako kolegové v Českých Budějovicích. My prostě používáme ty vegetační typy jako šikovný nástroj pro popis vegetačního kontinua, jak to jednou nazval Jirka Sádlo. Takže já určitě věřím, že náš pohled na vegetaci s Karlem je podobný, akorát se lišíme v tom, nakolik užitečný nástroj jsou ty vegetační jednotky pro popis té kontinuity nebo vegetační diverzity. A že to není celá luční krajina, jo, to možná byla jenom nešikovná formulace v angličtině, takže to bych asi přeskočil. A jestli je to... Jo. Já jsem vlastně v tom biogeografickém, já jsem tu lesostep nepoužíval ten termín úplně v tom biogeografickém významu, že jo, lesostep je takový termín, který se používá úplně na všech prostorových škálách, od nějakého porostu suchého trávníku z pár duby po celé vegetační zóny, biomy, bezmála. A v té naší práci já jsem pracoval s pojetím lesostepy jakožto nějaké krajiny, ve které se vyskytuje určitá specifická vegetace, kde může být lesní vegetace na jednu stranu, ale v důsledku teda ať už odlesnění nebo kontinuálního přežívání tady můžou být i suché trávníky a ty mají nějaké specifické druhové složení. Takže ta perikarpatská lesostep se liší od lesostepy třeba, já nevím, u nás na Jižní Moravě, takové té suší, teplejší, víc mediteráně laděné, nebo třeba té maďarské. No, takže asi takhle bych na to zareagoval. Dalším oponentem práce byl maďarský kolega Tamáš Redej. První připomínka je taková hodnotící, tak to můžeme přeskočit z důvodu času. Potom bylo zajímalo, jak homogenní z hlediska redové bohatosti jsou ta jednotlivá území. Asi tam, jestli v těch územích vždycky jsou i nějaké chudé, nějaké bohaté, bohaté typy. A potom, jestli se tady dá rozdělit ta bohatost druhového fondu podle edafických faktorů, řekněme disturbačních faktorů, historických faktorů. Mm. Jo, já bych vlastně řekl, že tohle je věc, která vyžaduje další zkoumání, že my jsme
jo, na to vlastně tady poukázal i Jirka Šlaghamerský v té diskuzi, že my vlastně ten náš sběr dat v tom terénu byl teda vlastně subjektivní. My jsme objížděli potenciální lokality těch našich luk a když jsme je našli, tak jsme je zdokumentovali a často jsme si vybírali ty druhově bohaté porosty, protože jsme chtěli zjistit, nakolik druhově bohaté jsou. Teda. To si myslím, že je naprosto legitimní, k tomu se ještě dostaneme vlastně v té diskuzi s dalším oponentem. Takže my úplně ta pattern, jak fungují na úrovni krajiny, teda, jak je rozmístěna ta extrémní druhová bohatost nebo ta druhá bohatost, to úplně nevíme a myslím si, že to je další prostě směr výzkumu, který potřebujeme pokračovat a uvidíme, jak tamhle naši následovníci si s tím poradí, že Kájo. Takže tohle bych bral, že je věc, kterou prostě ještě nevíme a je potřeba na tom dělat. Jo, vlastně, to je taky, na to taky tam už narážel v té předchozí diskuzní připomínce Honzin a já jsem to úplně, nebo jenom z části jsem to zodpověděl. Zase je to věc, kterou teda sledujeme. Jako obecně platí to, že ty porosty s velkým zastoupením indikátorů disturbancí jsou spíš druhově chudé v té krajině. A to platí na úrovni krajiny. Ale pokud jsme už jakoby na úrovni té lokality, kde jsou ty druhově bohaté louky, tak tam pak může fungovat ten efekt, který známe z té Transylvánie, že vlastně minimálně dočasně to ty noví kolonizátoři mohou obohatit ten porost. A teď je otázka, jestli se to tak může udržovat dlouhodobě, anebo jestli ta úroveň disturbance, která už podporuje tyhle ty druhy, které mají rády disturbance, tak jestli za ní dokážou přežívat naopak ty druhy, které ty disturbance rády nemají. No. A zase je to věc, kterou si myslím, že bude velmi užitečné sledovat pomocí těch našich trvalých ploch. Myslím si, že se to liší teda druh od druhu, ale domnívám se, že velká část těchto druhů vlastně nemá potenciál se v dnešní době šířit, že nemá ta příhodná stanoviště, že jsou to druhy, které byly opravdu, měly optimum rozšíření v krajině, která byla odlišná, jednak lokálními přírodními podmínkami, ale i klimaticky odlišná, možná i vlastně ta současná klimatická změna plus změna živinových poměrů v důsledku spadu dusíku těmhle druhům nepřeje. Ale najdou se výjimky, i mezi nimi jsou druhy, které se šíří, já jsem to konzultoval s Karlem Fajmonem, s botanikem z Bílých Karpat a on třeba poukázal na Centaurea stenolepis, chrpu úzkoperou, což je jeden z těchto druhů, který má takové disjunktivní rozšíření, ale v rámci těch jednotlivých arel, a konkrétně v rámci té naší karpatské, tak se šíří, že jo, tamhle vlastně Pavel Daněk tak dokumentoval některé lokality, třeba na Zlínsku, což na Zlínsku tyhle ty druhy bělokarpatské jako moc nejsou. A tohle je jeden z těch druhů, který zdá se, že zvládal se i v těch posledních, já nevím, jestli desetiletích, možná staletích, vlastně se rozšířit do těch oblastí později odlesněných. No. Jo, určitě jo. Já jsem vlastně na závěr té své přednášky jsem se pokusil vlastně poukázat na to, že les je významnou součástí té lesostepy. A pro řadu těch druhů vlastně to lesní prostředí může být vlastně
optimálnější než ty louky, ale jde o to, o jakém lese se tady bavíme. To nejsou právě nějaké stinné lesy, nějaké bučiny nebo stinné dubohabřiny, mezofilní. To jsou světlé lesy, které sice v maďarském kontextu se jeví jako hezký les nebo to nejlepší, co máme v té maďarské nížině, ale vlastně z našeho pohledu to jsou ty světlé subkontinentální doubravy, které vlastně už bereme, že to jsou vlastně takové vlastně trošku bělokarpatské louky na ruby, kde je trochu víc těch dubů, takže už tomu říkáme les, ale jinak vlastně to druhové složení je velmi podobné a hodně zastoupeny jsou tam ty takzvané lemové druhy, to znamená nějaké heliosciofity, vlastně, které v tom stinném lese přežívat nemůžou. Takže s Tamášem souhlasím, ale ten typ lesa, o kterém on mluví, kde tyhle druhy asi mohly jako dlouhodobě přežívat, tak to je typ lesa specifický, vlastně nějaká lesostepní doubrava. Teď ti ukazuje vlastně na tu roli mozaiky. Mm. Karpaty jsou jedny z těch nejbohatších oblastí a zároveň jsou takové dost mozaiky. Děkuju. Posledním oponentem byl Tomáš Herben. Děkuji. Já budu muset přečíst celé, aby to znělo dobře. První připomínka Tomáše, hledání rekordů mě vždycky má. Protože maximální hodnota vzorku jakékoliv spojité proměnné závisí na velikosti vzorku, pokud se výběr provádí náhodně, nebo na strategii výběru. Ocenil bych, kdyby se ukazeč mohl vyjádřit strategii výběru. Jo, tak strategie výběru, to už o tom jsme tady mluvili, to myslím, že se nemusím k tomu vracet. Z velké části i ta data, co jsou v databázích, jsou sbíraná preferenčně. Že tam ti lidé šli a tady si řekli, tady napíšu ten snímek. A jak víme z nějakých studií metodologických, tak často ti fytocenologové si vybírají nějakou druhově bohatší vegetaci. Takže ta data určitě jsou do určité míry zkreslená, ale to může být problém ve studii, kde nás zajímá třeba průměrná druhová bohatost, nebo ty pattern druhové bohatosti v krajině. Ale nás zajímá právě, kde jsou ty extrémně druhové bohaté porosty. A na to si myslím, že ten preferenční způsob sběru dat je vlastně jediný možný, dá se říct, nebo dá se kombinovat určitě s dalšími, ale je to nezbytná složka. A ve chvíli, kdy my zjistíme nějaké prostorové pattern, jakou pravidelnost v rozšíření těch extrémně druhově bohatých porostů, což si myslím, že právě je náš případ, tak potom to je něco velmi zajímavého, co můžeme dál zkoumat. Takže mě to nemáte vůbec, já si myslím, že je to prostě legitimní vědecká otázka. Já tam asi žádný graf nemám, teda. Jo. Jo, takže to je tak, že když srovnáváte různě velké porosty, tak že jo, narůstá počet druhů, takže tam je nějaká škálová závislost a typicky to vypadá tak, že když zlogaritmujete jak počet druhů, tak velikost plochy, tak ta závislost je lineární teda. A Tomáš se ptá, jestli je možné, že někde my jsme pozorovali třeba nějaké plato nebo nějakou změnu vlastně sklonu té přímky. Já si myslím, že to možné je, ale to bychom našli v trochu jiném nebo trochu jiným typem studií, kdybychom třeba pracovali v rámci jedné krajiny, která je nějak pravidelně strukturovaná, takže je tam nějaká pravidelná mozaika třeba luk a lesů. A takže když bychom přecházeli, vlastně když je tam nějaké pravidelné zrno, tak v rámci těch jednotlivých zrn, tak tam určitou chvíli by ty druhy přestávaly přibývat a mohlo by tam vznikat nějaké to plato, nebo by se zmírnila ten sklon. A pak, když bychom přešli vlastně do té mozaiky a přibyly by třeba lesní druhy, tak by se to zase mohlo zvednout. Takže, ale když my sesypeme ty data ze všech studií dohromady, tak tam si myslím, že už se tohle to ztratí a proto je tak hezky lineární ta křivka. Ta závislost. Možná Milan na to chce nějakým způsobem reagovat? Potom už, jo. Poslední dotaz Tomášu se týká něčeho, co tu dneska nezaznělo. Zolda má, víme, je to místo disertace,
Jo, to vlastně nebyl můj výrok, já jsem tam citoval jinou studii teda a já bych se asi vyjádřil trochu jinak. Tomáš tam, jeho zajímá nějak vztah mezi teda úrodností půdy a nějakou produktivitou vegetace a to jsou samozřejmě dvě různé věci a záleží na tom, jaké konkrétní druhy máte na tom daném místě a jak jsou schopny vlastně ty zdroje, které jsou na tom místě k dispozici, například ty živiny, jako je dusík, fosfor nebo třeba vodu v podobě půdní vlhkosti, tak nakolik jsou schopné je využít pro produkci biomasy. Takže jo, ten vztah je určitě komplikovanější a myslím si, že tohle bylo jako zjednodušené vyjádření, které je dané tím, že jsem tam odkazoval na jinou práci. Tak, tady moje odpověď je tady. Já myslím, že to bude jednodušší. Že pro mě je to užitečná abstrakce, ať už teda bereme koncept potenciální přirozené vegetace, to znamená, jaký potenciál má dané místo pro vývoj do budoucna. Většinou že jo, na těch mapách potenciální vegetace máme les. Takže to je nějaká představa, že za daných přírodních podmínek v tomhletom území, když to necháme vegetaci volný prostor, tak tam vyroste les. A to si myslím, že vlastně, byť reálně to nemusí nikdy nastat, protože ta historie je nějak kontingentní a hrají tady tu roli disturbance a další faktory, tak vždycky je zajímavé podle mě tu realitu, kterou my buď pozorujeme, nebo rekonstruujeme v minulosti, tak je zajímavé konfrontovat teda s nějakou tou ideou, s nějakou tou abstrakcí, například, ať už ji rekonstruujeme do minulosti, to je ten koncept rekonstrukčních map, anebo ať už ji vlastně predikujeme do budoucna, to je ten koncept potenciální přirozené vegetace. Takže si myslím, že je to něco, vlastně, s čím srovnáváme potom tu pozorovanou realitu a v tomhle ohledu je to podle mě užitečné. Mě oba vyzýváte i v těch grafech, co já jsem tam dělal, tak to jsou grafy semilogaritmické. Já jsem tu smyslovou osu nelogaritmoval a ty vztahy jsou plus minus lineární. Na co se ptal Tomáš, tak on se ptal, já si myslím, na tu blízenovskou species area přílipu, která je lineární právě v tom semilogaritmickém obrazení. Když se jde na ty hodně malé plochy, To je to, co se děje na té úplně malé škále, což teda já přiznávám, že to je vlastně něco, co mě je už jako poměrně vzdálený. My pracujeme přece jen na té větší škále, kde ta velikost toho spíší spolu si myslíme, že hraje větší roli, než to, jak reálně ty druhy mezi sebou interagují na těch malých plochách. To je potom na těch plochách jeden metr a míň. Teda, no. A tam už fungují nějaké závislosti, které spíš studuje třeba ten Tomáš Herben nebo Franta Krahulec na těch loukách Krkonoších nebo Šuspa a Jan Lepš na těch jihočeských loukách. To už jsou věci, kterým já nerozumím. Tak dobře. Děkuji Jendo za hezkou přednášku. Myslím, že si nám jako komisi naši roli usnadnil v nejvyšší míře. Děkuji všem diskutujícím. Další postup bude následující, že komise, kterou tady reprezentuje taky docentka Zdenka Lososová, kterou jsem zapomněl zmínit, tak vypracuje dvě stanoviska. Jedno k habilitačnímu spisu jako takovému, také tvému vědeckému a pedagogickému výkonu a také
té dnešní přednášce.